V malém sále objektu Korzo v krásném Březně uspořádali městské služby Ústí nad Labem ve spolupráci s SKP Sever Ústí nad Labem exibiční vystoupení v karambolu, tedy kulečníku bez děr. Akce měla za cíl zviditelnit u široké veřejnosti nové využití bývalého kulturního domu. Kulečník špičkové úrovně zde nyní bude k vidění pravidelně. My jsme se vlastně sem přestěhovali z herny ve Všebořicích a chceme, aby ty lidi zde ve čtvrti vlastně krásné Březno věděli o tom, že jsme teď tady, že nemusí až do Všebořic a že teda se můžou chodit koukat na ty zápasy. Vychovali jsme tady vlastně dva mistry Evropy, teď máme hrozně titulů mistrů republiky v družstvech, je jich opravdu hodně, to jsou desítky. Vznik kulečníkové herny si pochvalují i ústecké městské služby, které Korzo spravují. Smysluplné využití sálu se hledalo dlouhá léta a objekt tak zbytečně chátral. Letos, když nás kulečníkáři oslovili, tak se to ukázalo jako velmi zajímavé. Za prvé jsou využívány prostory, které jinak byly ledem, ležely ledem, pomalu chátraly. Druhá věc, v zařízení městských služeb je další špičkový sport se špičkovými výsledky v rámci republiky. Určitě jsme rádi, že zde jsou, protože přinesli sem samozřejmě nějaké finance, přinesli sem obrovské množství práce, protože tady odpracovali něco přes 1000 hodin. A celý ten prostor začíná žít, něco se tady děje, to znamená, má smysl, aby ten objekt existoval. Budova Korza slouží zčásti jako záložní evakuační centrum pro město Ústí nad Labem. Pro zbylé prostory ještě městské služby hledají využití. Zatím je alespoň jasné, že hráči kulečníku využijí svůj sál maximálně. Pro hraní na vrcholové úrovni je nutný neustálý trénink. Když ty hráči chtějí být dobrý, tak musí trénovat. A to znamená vracet strk třeba 20x, 50x nazpátek. Protože při hře se karambol nenaučíte. To musíte trénovat. Postavu od postavy, pozici od pozice.